Dobrý den, jmenuji se Šárka Prokopová a nyní vám představím svou semestrální práci k předmětu multimediální a grafické aplikace. Mým artefaktem je jeden z korunovačních klenotů, přesněji svatováclavská koruna. Pro bitmapu jsem zvolila prostředí kaple svatého Václava při korunovaci a k samotné úpravě jsem využívala GIMP. Pro vektorizaci jsem použila Inkscape a k nejlepšímu výsledku jsem se dobrala metodou obtahu a překryvu. Naopak víceméně nepoužitelnou se ukázala pro tento případ automatická vektorizace. Poslední část práce, tedy 3D model, jsem vytvářela v Blenderu, ve kterém jsem úplný začátečník, proto mi nejdéle trvala samotná orientace v něm. Zlouhavé také bylo zasazování kamenů do koruny, jež kromě kopírování bylo třeba z unikátní. To bylo vše, já vám děkuji za pozornost a nashledanou.